Hezký sobotní večer a už tady vidím, že se začínáte pomalu připojovat, tak to pomalu spustíme. A vítejte u čtvrtého dílu našeho pořadu, našeho občasníku Bomby na gramu. Trochu jsme to s Richardem lajdali, bylo těch dílů málo v poslední době. Každopádně znáte to, nový rok, předsevzetí, takže hned na začátku roku přinášíme další díl tady té rubriky. Já bych vám především chtěl poděkovat za to, jak jste vyplňovali náš formulář, který jsme dali, nebo formulář je hodně špatné slovo, hodně jaký oficiální, každopádně takový náš dotazník ohledně toho, co se vám líbí na bombách, jaký hosté se vám líbili, jaký byste chtěli vidět. Přišlo nám jich podle mě nějakých 60-70, nemohli jsme všechny přesdělovat, protože tím bychom totálně zahltili ten náš účet, každopádně koukali jsme na všechny, znova děkujeme vám. Je to pro nás strašně důležitá zpětná vazba. Samozřejmě pro nás důležitý vědět, kdo se vám líbil, jaký host, zároveň koho byste ještě chtěli vidět v budoucnu, takže určitě tam bylo několik jmen, který jsme si zapsali a který se pokusíme oslovit do budoucna. Pravda je, že se to hodně odvíjí od vaší klubové příslušnosti, to znamená, jestliže někdo fandí Pardubicím, tak samozřejmě chce mít hráče Dynama, jestliže někdo fandí Karlovým Varům, tak chce mít hráče Energie. Ale samozřejmě s tím se tak trochu počítalo. Ale i to je jeden z důvodů, proč jsme dneska do Bomb na gramu pozvali hráče Zlína, protože to je mužstvo, který jsme v našem programu zatím poměrně opomíjeli. Nebylo to záměrně, ale prostě nějak to vyšlo. Náš dnešní host je útočník původem z Brna, který tak trochu propásnul tu první vlnu, kdy se jeho vrstevníci dostávali do extraligy, ale o to raznatněji on do té ligy potom vkročil sám. Povedla se mu jedna sezona v první lize v dresu Poruby, sáhl po něm Zlín a necelý rok na to už byl v nároďáku. Teď už asi všichni víte, že se jedná o útočníka Beranů ze Zlína, Honzu Duvka. Takže je vás to už docela dost, takže jdeme zkusit Honzu připojit. Říkal, že to dneska taky dělá poprvé, tak ho tady odpaníme. Já teda taky nejsem žádný velký expert tady v tom, ale snad to půjde. Tak bum, Honza Dufek. Tak a už čekáme na Honzu. Dufíno, zdar. Čau. Ale děkuji ti. Jak to teda zvládnu to připojení, co to v pohodě? Jo. Mě to vyskočilo. Bál jsem se, abys to nepokazil. Dufíno, hle, díky moc, jestli jsi udělal čas. Co takhle děláš v sobotu večer před zápasem? No, tak nějak odpočívám. Měl jsem večery, pak jsem si udělal nějaký stretching a koukal jsem na hokej, vlastně na Německo s Ruskem. Jasný. A teď mluvím s tebou. Hele, a vy zítra hrajete v Boleslavi, vy nejezdíte o den dřív na takhle dlouhý cesty? Ne. Letos jsme, myslím, já jsem byl teda zraněný, ale letos kluci jeli o den dřív. Ne, vlastně spali jenom v Praze, když hráli v pondělí v Boleslavi a v úterý na Spartě před Vánocema. Jinak myslím, že nikde nespali. Hele, a jak to zvládáš ty cesty autobusem takhle v den zápasu? Nejsi polámaný? Mě to zase až tak nevadí. Já většinu té cesty prospím. Jakoby směrem tam na zápas. Horší je ta cesta zpátky, kdy to ta krev je rozpumpovaná a nějak to nejde. No. A takže ty, jakmile sedneš do autobusu, tak se snažíš zalomit a spíš prostě třeba ty, já nevím, 3-4 hodiny na zápas, celou dobu spíš? Jo, dám si sluchátka. Není to samozřejmě žádný hluboký spánek, ale snažím se jakoby mít zavřený oči a spíš tak odpočívat. Když jezdíte takhle do Čech na zápasy, tak máte nějaký pravidelný místo, kde se stavíte na oběd? Jo, máme kousek za Brnem v Vinošově. Jo, to vůbec. Tam jezdí i ostatní týmy, vlastně tady z Moravy. A tam stavíme vždycky teda. No. Dufíno, myslím si, že všichni fanoušci jsou rádi, že jsi zpátky. Co jsi vlastně měl za ty zdravotní problémy na začátku sezony? Uh,
vlastně na začátku sezóny tam jsem byl nemocný, ještě vlastně dřív, než celý tým šel do karantény. Pak byla ta dlouhá karanténa, kdy to bylo zastavené všechno, pak jsem se vrátil, nebo pak jsme začali hrát a já jsem si v prvním zápase po té pauze jsem si poranil zápěstí proti Spartě. A bylo to na díl, než jsem předpokládal. Musel jsi na operaci, nebo se to řešilo konzervativně? Ne, řešilo se to jenom sádrou a vlastně jsem s tím nemohl nic dělat, takže na operaci naštěstí ne. To doktoři mi říkali, že by to bylo na mnohem díl, takže Jo. aspoň tak. No. A teď už se cítíš se v pohodě teďka? Máš tom jistotu v té ruce? No, jakož mi tu sádru sundali tyjo, před 10 dnama asi, tak ještě to není úplně ono samozřejmě. Měl jsem ji zafixovanou 6 týdnů, ale postupně na tom pracuju, snažil jsem se to posílit a je to jenom o tréninku, takže doufám, Tak že se do hlavně toho dostanu. na tvých výkonech to není moc znát, hned nějaký druhý nebo třetí zápas po návratu, hned si dal gól na hrávku v Pardubicích, říkám to správně. Jo, druhý zápas, no. Jak moc to pro tebe bylo důležitý, tak ten první gól ze sebe schodit. Jo, určitě to bylo příjemné, protože po tak dlouhém zranění samozřejmě tam já jsem v podstatě nehrál od 20. září mimo ten jeden zápas se Spartou, takže ta pauza byla fakt dlouhá a jsem rád, že se to takhle povedlo ve druhém zápase. Dodalo mi to trošku klid, ale furt to není na těch 100%, necítím se jak před tím zraněním samozřejmě, takže Tak ale ty už si taky pomalu střelec, ne? Ty už nejsi jak já, že jsi nervózní do 20. kola, jestli se ti to odrazí od kalhot. no, tak já myslím, že i ten odraz od těch kalot jako je příjemný, takže tak. Jak to je, neptají se, jak ty goly dáváš, ale ptají se, kolik jich dáváš. Přesně, přesně. Dufino, ty jsi teda říkal, že jsi koukal na hokej. Sleduješ 20, poctivě koukáš na většinu zápasů? Jo, samozřejmě. Pokud to není v noci, to pak koukám jenom na highlighty druhý den, ale když je to takhle večer nebo v podvečer, tak koukám. Takže předpokládám, že asi dneska tě ten zápas v jednu ráno asi mine, co? To moc No, nejde asi. to ne. Ještě před zápasem, možná kdyby bylo třeba před tréninkem, tak jo, ale před tím zápasem asi ne. A vy ještě asi budete zítra vyjíždět poměrně brzo, ne? Protože mám pocit, že hrajete ve 4 hodiny už. Jo, a my máme už 8 rozbruslení, takže v nějak 9 budeme vyrážet. Jo, no to je rychlý. To je rychlý ráno. Ale jak to bylo vlastně tenkrát u tebe s 20? Protože já si pamatuju, že ty jsi jezdil na všechny mládežnický nároďáky v podstatě do té doby a najednou na dvacítky si nejel. Tak co se tam stalo vůbec? Tak já jsem tam vlastně byl s klukama a já jsem se nevešel do té finální nominace, kdy jsem vlastně odjížděl po Vánocích v půlce turné. Takže ty jsi byl jako ten první navíc a čekalo se, jestli tě zapíšou do sestavy nebo ne, jo? No, tak nějak. Teď nejsem si jistý, ještě tam se mnou byl Kodiak a nevím, jestli ten neodlítal ještě později, jak já snad. Jo. No a vy jste to měli kde to mistrovství? My jsme měli Montreal, Toronto. Tak tam to musel být strašný blázinec, ne? V té Kanadě, ještě s lidma. Jo, tam to bylo super. A ještě to bylo přímo na místě, vlastně, kde já jsem hrál tu kanadskou juniorku. Jo. Takže my jsme měli ten tréninkový kemp před tím mistrovstvím vyloženě v tom Blainville, kde jsem hrál, takže tam jsem to znal. Tak to bylo super, no. No, to je becka, že se to takhle povede. No, já jsem koukal do Fino na, ty jsi hrál mistrovství světa do 18 let. A vy jste tenkrát s tím ročníkem vypadli ve čtvrtfinále. Můžeš trochu zazpomínat na ten turnaj, vlastně s kým jste vůbec vypadli to v tom čtvrtfinále a jak to probíhalo celý? Jo, no, to si vzpomínám dobře. To jsme vypadli s Amikama. Vlastně, kdy tam byl Matthews, Tkačak a Tahiti. Byl dobrý Matthews? No, Všim jako si zlo, jo? no, asi to byl hráč, který asi fakt na tomhle těším.
Hlavně tam jsme dostali pokyny od trenérů, že ten začátek budeme hrát v klidu, jednoduše, a za prvních 10 minut to bylo 4-0, první dvě střídání jeli sami na bránu, takže to byl rychlej nástup od nich, no, takže se nám ty pokyny nějak úplně nepovedly vyplnit. Kolik jste teda prohráli v tom čtvrtfinále nakonec? Jo, to bylo, teď nevím přesně, jestli třeba 6-2 nebo něco takového. Hele, a já jsem právě procházel tu sestavu a když se jako jenom těch pár men vypíchnu, Pavel Zacha, David Kaše, Filip Chlapík, Libor Hájek, že jo, tvůj spoluhráč z Brna, v té době teda už vlastně ne, ale nebo Filip Hronek, Dan Vladař v bráně, tak to vypadá, že možná to mužstvo si fakt jako pomyšlelo navíc. Ne, byla to jako trochu smůla, že jste chytli zrovna tu Ameriku takhle v tom čtvrtfinále? Ten ročník byl tak celkově silný. No. Tam bylo Finsko, se kterým jsme hráli, myslím, první zápas. A tam byl Laine, Puljärvi, Aho, tady ti hráči, takže ten ročník byl celkově silný. A i například Švýcaři, teď nevím, jestli neskončili náhodou třetí snad, tak měli výborný tým, takže tam se nedalo moc vybírat, ale ti amici byli teda odskočeni samozřejmě. Jelikož oni hrajou v tom programu, tak ti nám No. ukázali, jak se to hraje. Tam je vlastně těžký, že oni jsou celý rok pohromadě a Kanada přijede s takovým ústem jako okleštěným hodně vždycky na tyhle mistrovství, protože většina těch hráčů nebo hodně těch dobrých hráčů ještě hraje to playoff té juniorky. Jo, přesně, jak říkáš. No. Takže to možná, to Amerika, já si pamatuju, mi taky jsme mě totálně nařezanou tenkrát. Byl to s nima boj. Dufino, když No. se podíváme trochu na tu tvoji kariéru, my vlastně my se známe už, já nevím, jak to je dlouho, třeba 6-7 let se známe, kdy jsme se potkali v Brně Jo, tenkrát. vlastně, když byl ještě v Brně, no, když jsem A ty, chodil k Sedlovi, která, no, tak. jo, chodíš k němu ještě Kirkovi Srdáčkovi, ten má tam naproti, v Lužánkách má hokejový tréninkový centrum. Ještě s ním pracuješ nějak? Jo, chodím tam. Chodil jsem tam v létě, o letní, teďka naposledy, když byla ještě částečná ta karanténa, tak jsem Jo. měl chvíli individuální plán, tak jsem toho využil, no. Jo. Jak to, že to nedává na Instagram, ten sedlo, sakra? Nevím, asi nepotřebuje reklamu. Musíme mu to vysvětlit, že to je důležité, Jo, aby hvězdní hráče, který vychová, jo. dával na Instagram. Jo. To bys tam byl v první řadě, no. Ty. Ale já tam mám ty dva dresy přece pověšen před tím Jo, skejtmilem. to je pravda, to je pravda. Já jsem na každé fotce, která je tam odsud vyfocená, takže... Jo, no vidíš, já nic, ty. Asi potřeboval bych víc gólů, který se mi potřeboval prdat. Slyšíme se, hele. Jo, Slyšíme. teď to vypadlo, no. Jo. No, chtěl jsem ti říct, že ty máš za tu 1,5 sezonu, co máš odehráno víc gólů, než já jsem měl za 6 sezon dohromady, takže si myslím, že už by si pomalu ty dresy mohli vyměnit. No. No, hele, Dufino, já jsem koukal a ty jsi šel do Komety až někdy v dorostu, ty jsi do té doby hrál ve Warrioru. Jo, já jsem vlastně, to se dřív jmenovalo Kometa Úvoz, takže já jsem odchovanec tam z toho Úvozu. Pak se to přejmenovalo na ten HCM Warrior Brno. Cože jsi nešel dřív do té Komety? Tak já jsem tam chodil vlastně zároveň i do školy na ten Úvoz a tam nebyla potřeba vlastně. Tam my jsme vyhráli ten mladší dorost, takže jsme postoupili do extraligy. Takže jsem měl ještě v podstatě čas, hrál jsem tu nejvyšší soutěž, takže jsme nechtěli tak nějak nic uspěchat. Dostával jsem tam samozřejmě hodně prostoru a po roce jsem přešel do Komety. No a ty jsi potom i v Kometě samozřejmě vynikal a v 18 letech teda po tom mistrovství světa do 18 let, tak jsi se rozhodl odejít do Kanady, do Quebec Major Junior Hockey League, což je vlastně část té nejvyšší juniorské soutěže v Kanadě. Co stálo za tím rozhodnutím? Byl to nějaký dlouhodobý plán nebo jsi prostě v té době necítil, že v Kometě je šance dostat se do Ačka? No, proč jsi takhle rozhodnul? Tak on to byl takový můj menší sen, si tam zahrát tady tu ligu, už vlastně, když jsem začínal v té mládežnické repre. A tak nějak jsem k tomu směřoval už fakt ty 3 roky, od těch třeba 16, 15 let.
A hrálo určitě roli i to, že Kometa měla hodně silný mužstvo a ještě to byly časy, kdy nedostávali takový prostor mladí hráči, když se to pak změnilo vlastně s Nečím a tak. Takže určitě tady ty dva faktory. Tohle jaká sezóna? Ty jsi tam byl 15, 16, jsi šel? Jo, myslím, že jo. To je Lojza, myslím, 15, 16, ne? Hadamčík. No, to je tvůj Jo, oblíbenec, jo, je pravda, že potom se to změnilo, no. Tam moc hráčů nedostávalo šanci tam. ne, dřív to tam tak nebylo, No, tam v podstatě jediný, kdo trochu hrál, tak byl Libor Hájek. no. Vy jste vrstevníci, vy jste úplně stejně starý? Jo. A já jsem ještě rok mladší. Ty jsi ještě mladší než Monor. Ne, a já jsem mladší. Jo, já jsem mladší, OK. No, takže to je docela pochopitelný, no. No a ty jsi nakonec v té Kanadě odehrál jednu sezonu a pak jsi se rozhodnul vrátit do Evropy. Co stalo za tím rozhodnutím se vrátit? Tak pro mě to byl tam docela těžký rok, vlastně hodně mi to dalo, ale tak nějak jsme se rozhodli, že potřebuju hrát co nejvíc, potřebuju ten čas na ledě a to kolikrát asi určitě ví, že v Kanadě se s tím nemažou. A takže byly zápasy, kdy jsem ani nehrál skoro. A objevil jsem se i na tribuně samozřejmě párkrát, takže jsme se dívali směrem tím, že bych chtěl co nejvíc vlastně být na tom ledě a mít ten ice time. Hrálo v tom, ty jsi teda nakonec vlastně šel do Litvínova, což bylo jako i tenkrát pro mě docela dost velký překvapení. Proč jsi se rozhodnul pro Litvínov tenkrát? To měl jsi i třeba jiný varianty v extralize? A mohl jsem se určitě vrátit do Brna. A já už si to ani tak dobře nevzpomínám, ale ten Litvinov se mi líbil z toho pohledu, že je to menší klub, takový, kde jsem cítil, že bych mohl dostat tu příležitost si zahrát. No a samozřejmě zpětně víme, že to asi úplně nedopadlo podle tvých představ. Já když jsem dneska procházel ty statistiky, tak jsem se už jako k tomu musel nesmát, ale ty jsi v podstatě za ty 2 sezóny, tak nastoupil za 3 prvoligové mužstva. Hrál si za Kadaň, Ústí a Most. To podle mě, k tomu si hrával za juniory, Litvínovský. Jo. A k tomu nějaký zápasy za Ačko. To si podle mě jako nemohl vědět, kde ti hlava stojí, ne? To musel No, být strašný blázinec. přesně jak říkáš, bylo to na hlavu a v každém tom týmu nebo kategorii se vlastně hrál úplně jiný hokej. A v tom Litvinově to tak celkově nevyšlo vůbec podle mých představ. Bylo to hodně i ovlivněné zvenčí, nejenom vlastně po té mé hokejové stránce. Bylo tam hodně takhle cizích faktorů, takže tam se to nepovedlo. No, ty potom teda po 2 letech z toho systému Litvínova, tak si zamířil do Poruby. A ač nechci být dramatický, tak ale jako když se na to zpětně podíváme, tak to je možná něco, co ti asi zachránilo kariéru. Nechci, aby ta formulace byla až takhle definitivní, jako že jsem měl končit s hokejem. Každopádně je to určitě něco, nějaký zlomový okamžik, který ti v nějakým posunutí kariéry pomohl. Čím to bylo, že ti to v té Porubě takhle sedlo? A v té Porubě, tam mi to sedlo, tam byla skvělá parta kluků a hrál se tam hodně ofenzivní hokej. A myslím, že to mi sedlo. To rozuměl jsem se s těma klukama tam a tím, že my jsme tam měli trenéra Flašara vlastně se Sršněm. To jsou A Aleš Flašer, Tomáš Sršeň? jo, To je a hodně old school. jo, to bylo dobrý, no. A abych pravdu řekl, tak se tam nehrálo úplně takticky, což právě nám vyhovovalo, protože tam byli hodně šikovní kluci a měli jsme velkou volnost na tom ledě, takže jsme si tam vyhověli a fungovalo to.
No a v závěru sezóny potom přišel telefonát ze Zlína. Věděl jsi během té sezóny, že se třeba o tebe nějaký extraligový mužstva zajímají, nebo byla to tak říkajíce ráno z čistého nebe, příjemná, když zavolali z toho Zlína? Vůbec jsem to nečekal, popravdě. No. Já jsem už plánoval vlastně ke konci sezóny, protože kamarád dělá trenéra v univerzitním týmu. V Brně? V Brně? No vlastně pro Českou republiku. Takže já jsem a oslovil mě a chtěl, nebo měl jsem možnost jet na univerziádu, Jo. která byla, myslím, že v Krasnojarsku ten rok. A já jsem se chystal jet na tu univerziádu, takže já jsem vůbec nečekal, že vlastně Zlín si mě povolá. A byl jsem samozřejmě hrozně rád, protože zahrát si extraligu pro mě ten moment znamenalo víc, než jet na univerziádu. Jasný. No, tak já trochu tam odbočím, takže ty studuješ výšku ještě? Jo, já jsem v té době studoval na Karlovce, FTVS. Ale vlastně tam to taky nevyšlo. Já jsem skončil prvák, jsem dokončil a do druháku už jsem ani nenastoupil, protože tam musíš jezdit na ty kurzy, na lyžáky a Jo. tak. A oni jsou absolutně benevolentní, takže jsem neměl možnost tady ty kredity získat, které jsem potřeboval, takže... Nepustili tě na lyže, jo? Prostě sezóny je v No, Porubě. já jsem se ani opravdu neptal, protože samozřejmě to nejde. No, to by se asi klepali na čelo, kdybys tam přišel do toho kamrlíku a řekl si, že jedeš No, na lyže. jasný. No, vůbec. Takže ty jsi teda studoval během toho roku, kdy jsi hrál v Porubě? Já jsem vlastně začal studovat, když jsem byl ještě v Litvínově, tam jsem to měl kousek do Prahy, jsem dojížděl a pak jsem vlastně musel přestat, protože bych to nezvládal. Je to něco, k čemu by si se chtěl vrátit ještě výhledově? K té škole? Určitě tak nějak se snažím furt vzdělávat, hledám nějaké cesty, a abych samozřejmě nezakrněl. A mám i hodně volného času, takže se snažím ten čas vyplnit nějak smysluplně. No, já nevím, jestli jsi to poslouchal, znamená, jeden z posledních dílů byl s Petrem Schneiderem, co hraje za Kometu. Tak ten říkal, že si teďka v létě dodělával magistra Jo, a a no. od příštího roka nastupuje na práva. Jo, tak to je frajer. No. Já jsem se To. ještě tak daleko nedostal, ještě jsem ho neposlechl si, ale to je frajer teda. V pohodě, nemusí se omlouvat, to je dobrý. Ne, já to vždycky poslouchám, když jedu třeba ze Zlína do Brna, nebo mě čeká taková nějaká další cesta. A Jo, v pohodě. teď jsem toho moc nejezdil, tak jsem pozadu trošku. V pohodě, Dufino, chápu. Jo, Budu, zohledním to, až budu vyhodnocovat ty statistiky poslechu, teda, jo, že ty si to vše jo. poslechneš. No a pojďme zpátky k tomu Zlínu, protože to je samozřejmě věc, kterou nemůžeme opomenout. Tam ty musíš být podle mě jak v ráji. Ty jsi teda přišel nakonec té sezóny z Poruby, odehrál si konec základní části a playoff, který se ti relativně povedlo asi. Byl jsi asi spokojený s tím, co jsi předvedl a evidentně byli spokojený i ve Zlíně, protože ti nabídli na další sezónu byla ta smlouva. Jo, tam byla vlastně opce roční. Jo, a tu máš uplatněnou teďka na tuhle sezónu, že jo? Jo, ta teďka běží. No. Co vlastně v tom Zlíně, jakoby, nebo máš, co ti tak vyhovuje v tom Zlíně, že se ti také daří, že jsi také dokázal jako plynule prostě vkročit do té extraligy a okamžitě být produktivní? Tak mě hodně pomohl trenér samozřejmě. Vlastně, on to je paradox, já jsem přišel na to playoff, tady byl Robert Svoboda, který mě znal z mládežnické reprezentace. A vlastně já jsem odehrál jeden zápas a hned po tom zápase mi začal jakoby hodně věřit a dal mi ten prostor. Takže proto se mi hrálo tak dobře. A na začátku té minulé sezóny mě ho vlastně odvolali, přišel Tonda Staviaňa, který mě na začátku sezóny poslal do Přerova, do první ligy, protože se nám moc nepovedla příprava. A pak se vrátil zase pan Svoboda a tam
hrozně velkou roli hraje ta důvěra, kterou mi dal. Že se nebál mě prostě stavět do těch aj důležitých situací. Takže a to se každému hráči hraje samozřejmě dobře, když má tu důvěru od trenéra. A mně se to takhle i podařilo splatit, takže tak nějak si to sedlo celkově. A on vás trénoval v nějakým v 17, v 18 nebo někdy? Jo, v nějaké, a teďka nevím přesně, kdy už to bylo. Možná to byla i nějaká 19 nebo něco takového. Ale potkali jsme se tam a znal mě. Hlavně já jsem proti, on trénoval dřív v juniorku, my jsme proti němu i hrál, já jsem proti němu hrál i za Brno, takže Jo. a i od takhle, mě zná. Takže byl to jakoby jeden z těch hlavních faktorů, že oni tě znali, že on tě vlastně takhle osobně znal? No, on mě neznal úplně osobně, mimo nějaký ten kemp prepre, ale spíš mě znal jako hráče. A to jo, vlastně viděl aj, že jsem se nebál hrát, takže mi začal věřit. Jak protože samozřejmě ve Zlíně je strašná výhoda, já si pamatuju, jako hráč jsem tam strašně nerad jezdil, ať to bylo prostě se Spartou nebo s Kometou. Jak je pro vás teďka těžký, že vlastně ztrácíte trochu tu výhodu domácího prostředí tím, že hrajete bez fanoušků? Určitě je to znát. A i osobně to cítím. Samozřejmě hraje se mi líp, když je v té aréně nějaká atmosféra. A myslím, že nás to postihuje i jako celý tým, protože ti fanoušci nás dokážou hodně nakopnout. Smazává se třeba rozdíl mezi domácím hřištěm a venkovním, takhle vlastně, když se hraje bez těch fanoušků všude? Je to možný, je to možný pocitově. Já mám popravdě rád aj fanoušky jakoby v hostujících arenách, hlavně když je tam ta atmosféra a je tam to skandování, tak to se mi líbí. A ať už je to proti nám nebo jakoby za náma, tak to tak nějak už nevnímám. Mě spíš vadí hodně to ticho. Jak prožíváš zápasy v Brně? Ty jsi tam loni dal nějaký krásný gól, ne? Jsi tam jako vymíchal, že jo, nebo ne? Jo, to jsi mě psal i po tom zápase. No. Tam se mi to povedal, jsem dal gól a i nájezd, myslím. Zrovna. Býváš nervózní před těma zápasem o tom? Tak bývám, ale je to taková spíš natěšenost, protože tam ty kluky znám, takže se těším, že si můžu zahrát proti ním. Hrál jsi tam první zápas už za Litvínov nebo až za Zlín? Hrál jsem tam až za Zlín, myslím. Já jsem byl vždycky, když jsem jezdil do Plzně, byl nervózní jako celou dobu. Jakoby samozřejmě trochu to opadlo a taková jakoby natěšenost s nervozitou. Jo, jo, je to tak smíchaný. No. No. Jednou, že jsem vyběh jakoby nástup na ledě, že jsem byl tak namotivovaný, že jsem si dal asi 3 kolečka rychlý a pak jsem to rozdechával do 10. minuty. No, Dufino, a ještě musíme samozřejmě jednu věc nesmíme zapomenout a to je pozvánka do nároďáku. Ptal jsem se tě, jestli jsi v Porubě čekal pozvánku do extraligy, říkal jsi, že ne. Upřímně, čekal jsi, že může zavolat trenér nároďáku a povolat tě? Upřímně jsem to nečekal vůbec, no. A ty jsi byl povolaný hned, nebo byl jsi náhradník a potom místo někoho sjel? Já jsem nebyl ani v náhradnicích. Jo. Ale tam zrovna vypadlo hodně hráčů. To bylo v neděli, my jsme hráli zrovna v Plzni, tady ve Zlíně, já jsem dal gól. A po tom zápase s Plzní, kdy v pondělí byl sraz, mi volal Říha. Takže pro mě to bylo překvapení, totální. A ty jsi, to byl jaký turnaj? To byly švédské hry. No a tak když to dokáže, ty máš docela jako unikátní zkušenost, že ty jsi v podstatě během necelého roku šel z první ligy do extraligy a ještě jsi si zahrál nároďák. V čem jsou největší rozdíly jakoby tady v těch úrovních? Já bych řekl, že v rychlosti provedení a v detailech. Je to jakoby rozhodování rychlých v těch situacích, nebo? Určitě. Toto rozhodování, ta preciznost, kdy to ta preciznost celá urychluje vlastně tu hru. Jo. Takže ten nároďák je to fakt úplně odskočený ještě třeba oproti extralize?
Je to jiný level. Ať co se týče bruslení, fakt té přesnosti a i takticky, po taktice stránce taky. Proti komu si vůbec, já jsem koukal dva zápasy, si odehrál, proti komu to bylo? Já jsem hrál proti Finsku a proti Rusku. Tak ty, no, tak na tom národě, jak už jezdí asi úplně všichni, vy tam už je to jedno, jestli to jsou Finové, Švedové nebo Rusové. No. Dufino, a asi jsi to viděl, dávali jsme na Instagram výzvu posluchačům, aby položili taky nějaké otázky na tebe. Přišla toho Halda, tak jsem vybral jenom nějaký nejrelevantnější. Dobrý. Vždycky to je těžké něco vybrat z těch otázek, nechci nikoho opomenout. V. Kuták se ptá, proti jakému soupeři se ti hraje nejlépe? Takhle konkrétní tým nemám, ale mám rád týmy, které hrajou rychlej hokej. A vyloženě hrajou hokej, není to jenom nahoď a jeď. Takže například Mladá Boleslav, rychlej, šikovný tým, Liberec, tady ty týmy. Takže třeba proti Olomouci to není úplně ono, jo? No, Olmik tam má pár větších borců, než jsem já, takže to není úplně příjemný vždycky, ne? Tomáš Šmíd 98. V čem je podle tebe specifický prostředí Zlína, že některý hráči se nedokáží jinde prosadit? Jo, no, to nevím, jestli je otázka pro mě, já nejsem úplně zlíňák, ale roli může hrát, tady je taková pohoda dost, jakoby v týmu a tak. Nevytváří se tady tlak, tak možná je to tímhle. Jasno, to hraje velkou roli, ta pohoda. No, já si pamatuju, když jsem šel ze Sparty do Brna, tak to bylo nebe a dudy prostě. Jo, No. na Spartě byl po každém zápase se někde prohrál na penalty, druhý den porady a nervy a v Brně byl prostě celou dobu klid. Úplně to bylo Jo. neporovnatelné. No. A to samozřejmě hraje velkou roli. No, na některých hráče to působí blbě, když je pořád stres. No. Jo, někteří hráči to nezvládají, no, když se jim No. šlape furt na paty. No. A potom účet se jmenuje Hov od, někdy ty přezdívky, to je dílo na tom Instagramu. Co říkají ve Zlíně, že pro většinu hráčů ligy je Zlín dlouhodobě nejnenáviděnější soupeř. Vnímáte to nějak? Jo, já to furt vlastně slyším jenom od tebe, když poslouchám podcast, že Fakt? si hrozně nerad jezdil do Zlína. Ne, říkal tam víc kluků, že musí po schodech dolů do kabiny a tak, ale nevím, my to takhle v týmu vůbec nevnímáme. Je to možná, nevím, je to možná zažitý tím stylem, který Zlín hrál dřív vlastně, kdy hodně bránil, ale řekl bych, že to vůbec nevnímáme. Pamatuješ si tu hromadnou rvačku v Brně? Brno Zlín? Jo, pamatuju. Byl jsi na tom... To ne... Dobře. Budete hodně zlínských fanoušků, tak dneska asi to nebudeme rozebírat. Asi ne, no. No. Denis Ševčík, v jakém klubu se ti zatím líbilo nejvíc a proč zrovna Zlín? Má pravdu, no. Tak je to hlavně tím, že se mi tady podařila ta sezóna hodně. A že se mi konečně podařilo i fakt prorazit. Dostal jsem pozvánku do repre, takže já vlastně ten Zlín momentálně nemá asi konkurenci, no. Niki Knapková, oblíbený spoluhráč a neoblíbený protihráč. Oblíbený spoluhráč, to musím říct, že to byl asi Valentin Clero, který je teďka momentálně v Jo. Boleslavi. A my jsme si hrozně sedli lidsky a i na ledě. Vlastně hrál velkou roli v tom, že se mi minulou sezonu tak dařilo. Protože já jsem vlastně do Vánoc hrál snad čtvrtou, třetí lajnu. A po novém roce jsme začali hrát spolu s Valentinem a začalo nám to tam padat. V podstatě skoro každý zápas, takže s tím jsem si hodně rozuměl. A nejnepříjemnější protihráč,
Jo, teď jsme hráli s Třincem a dostal jsem tam jedno naloženo od Musila, takže ten se snaží hrát docela tvrdě, my se známe, ale to je určitě nepříjemný hráč. No, to nejsi první, kdo nám ho takhle zmínil, jako No, nejnepříjemnějšího jo. protihráče. No a poslední dotaz, Švachaj nebo Svácha, nevím, možná budeš znát, proč v létě chodíš hrát s hobíkama? Proč v létě chodím hrát s hobíkama? Tak já to celkově, ten hokej mám rád. A vlastně v létě není tolik možností chodit na ten led, takže využívám každé té možnosti a beru to v podstatě jako trénink. A hlavně, abych byl na ledě. Máš tam nějakou svoji skupinu nebo nějaký známý, se kterýma chodíš? Jo, mám tam skupinu, se kterou chodím už díl přes kamaráda. Takže mě už tam znají a chodím s nima A občas. svačíš je tam, dáváš jim to mezi nohy? Jo, někdy samozřejmě, když třeba nedám zastřelit gól, tak si zvednu sebevědomí tím, že někoho prohodím. Hele, Dufino, a děkuji ti za tvůj čas. I takhle, že den před zápasem si tady s námi udělat ten rozhovor. Teda vyhodnotil jsem to správně, že ti teda končí smlouva po téhle sezóně, taky samozřejmě budu přát, ať se ti daří a ať dostaneš pořádně zaplaceno. Jo, tak kdyby ty jo, měli jste všichni, jak to všem přeješ, tak to by bylo super, no. No. Tak ty peníze jsou fajn na tom, že jo? Tak proč ne? Jo. Ne, je to samozřejmě sranda, ale budeme ti držet palce, ať to všechno dopadne podle toho, jak ty si představuješ. A ještě jednou ti děkuju za tvůj čas. Jo, děkuji za pozvání. No a pro vás všechny, kdo třeba jste přišli až teďka, tak tenhle rozhovor bude celý u nás na Instagramu, teďka hned po tom natáčení a v řádu několika dnů bude i audioverze na Spotify a nebo dalších streamovacích platformách. A samozřejmě ve čtvrtek vychází klasický díl, takže máte se určitě na co těšit. No a děkujeme vám za pozornost a určitě fanděte dneska našim klukům v noci. A Honzo, tobě taky ještě jednou díky a ať se daří zítra v Boleslavi. Děkuju, mějte se. Čau.